10 minut. Vlak nastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Ve vlaku je poskytována služba u schoda během přepravy. Ve vlaku je povolená rozšířená přeprava spoluzavazadel, především jízdní škol. Upozorňujeme cestující, že k úseku mezi stanicemi Žičenice a Protivín budou z provozních důvodů přepraveny autobusy. Požděný rychlý číslo 665 Jakub Krčín ve směru Veterina Dužící, Kardašova řečnice.